Ahoj holky. Vítáme vás na módní přehlídce základní školy Hosu. Máme pro vás spoustu zajímavých kousků. Pro velké, malé, boubelky i tenké. Stačí na svob se podívat a z našich modelů vybírat. Připraveni, tak jdeme na to. Co je to svat? Výměna nebo darování věcí. Přineste 2 až 3 dámské letní kousky, které vám překážejí ve skříni a pověste je k nám na stojan. A když se vám něco bude líbit, tak si to prostě vemte. Milé dámy, já vás tímto za všechny modely a modelky zvu, abyste provětrali svoje skříně a pospěšte si, abyste na stojanu ulovili nějaký neodolatelný kousek, který vám na letní sezónu nemůže chybět. Svopujeme od pondělí, těšíme se na vás. Jak můžu říct já, když jsme to dělali my? Zatím myslím jenom já. To je spousta lidí. Dětí. My? Prostě my.